včera byla si smutná, už je to pryč, za chvíli klidně ti dám. Na vybrání... Dobré ránko, Ahmed. Dobré ráno, jde neskoro. Ještě se ti u nás lubí na úradě. Lubí, lubí, sexy. Majdalenka, Polenka s Veronikou, taky Věrka Zdenka, Majka Lenka s Monikou. Klára Manči, už nevím či, už nevím či, to byly prostě holky z naší školky. Na na je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají žákovský, ty naše lásky klukovský? Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Bylo nám právě šest, až začala další dívči show. Elina, musíš ty od rána vyblakovat. Však mám dobrou náladu. Ahmed, jak toto ty vydržíš? Ahmed, no nič, idem vybavovat na okres. Ahmed. Malenka, malenka, Kivirka Zdenka, Majka Lenka s Monikou. Klára Manči, už nevím či, to byly prostě holky z naší školky, z lásky klukovský. Je, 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 já mám job. Ty fajn holky jsou. Elektrika, plot. Já to odprovedím, netrafíš tam. A kde mají lásky svý, ty naše lásky klukovský. Žuvačka za uchom, medzi Jirka, medzi zubami, sedíš tu na sucho. S pohárom večně děravým, pehavo make-upe, ta-da-da-da-ra-da-da-da, nikdo tě nechápe, jsi na slobodě zamknutá, jsi dom, jsi brána, ulica, nevlastná sestra, ohňa, bůsta, zdrela, brusnica, je chuť vchádza do mňa, o, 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 jsi v dusi zázrak všedných dní, prechádzka jarných dvorom, s trapatom tričku nevinných. Chlapec jako mnohý a predsa si iný, vymodeluj ze mňa kúsok svoje hliny. Lúbim tvoje ruky, chýba mi dotyk, ako ťa presvedčím, že som fakt dosť dobrá. Je to možné, aby si miloval aj nemožné, dievča. Je to možné, aby si miloval aj nemožné, dievča. Nemožné, nemožné. Jem. Mal si plnú čapku snov. Viem, čo sa asi stalo snou. Tak príď do tej izby podkrovnej. Veď vieš, vyhnali sme lásku z nej. Vráň láske čas, čo má. Stačilo, krásne. Ešte nestačilo, ešte to neskončilo. Krásne, ale stačilo. Nechcela počúvať. Zajtrajšok nech má. Ne, nechcela počúvať. Stačilo. Stačilo, ne. Pána. Hasan, Eri. Čo robí? Čo robí? Ako obráčané, ne? Kokos! Tamažná! Tebe školený BOZP nič nehovorí? No dobre, dobre, netrasa, no. No. Netrasa už.